Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice krásy, luxusu, ale nejen to, začneme s šaty, které jste viděli v ukázce, ukážeme si ještě další dvoje šaty, takže kdo se chystá na nějakou oslavu, svatbu, křtiny, nebo prostě schání šaty, já nevím, na nějakou leteckou dovolenou někam hodně daleko a chce být za princeznu, anebo si jen tak víc s kamarádkami v něčem extra. I to už jsem slyšela od svých zákaznic, tak zbystří, zpozorní a určitě bude velkou míru své pozornosti věnovat právě startu tohoto dílu Módy bez mola. Kdo by chtěl počkat na nějaké skvělé trička od značky Topbiz a nebo na novinky značky Zaps, tak postupně budeme postupovat. A já, když jsem si říkala, jak pojmenovat tento díl, tak mi tak napadlo, jak kočička s pejskem vařili dort, protože opravdu tady bude všeho chuť. Ale nebojte se, vše bude mít řád a pořádek v tom, že si povíme, pro jakou postavu je co vhodné a co s čím kombinovat a třeba nekombinovat. A teď pojďme rovnou ještě na ty skvosty, které se skrývají v potenciálu nádherných šatů značky Poza. Zpátky. A když jsem říkala, jak kočička s pejskem vařili dort, tak teď to bude ta sranda, protože mě to napadlo na základě tohoto trička značky Topbiz. Milé ženy, někdo miluje tyhle ty fóry, někdo je nesnáší. Každopádně je to hravé, je to jiné, je to na přírodním materiálu, viskóze s elastanem a mašlička je vlastně 3D taková jakoby sametková, červená. Zase marína, trošku jinak. I v tomto díle ukážeme bezvadné kalhoty značky Atelier Garde z takového technického materiálu. Takže rázem uvidíte, jaká krása může být na pouhé kombinaci modré a bílé, modré, bílé, červené, vlastně ta hra naší vlajky, kterou tak milují téměř všechny ženy v České republice, mají rády tmavě modrou, je to neuvěřitelné, ale je to tak. Za moment vám sundám bundičku, abyste viděli, jak ten střih vypadá, ale protože ten střih máme nejenom takhle v kočce, ale máme ho ve smetanově,
nové, tak si ho můžete pořídit buď v tom basicu, a nebo ve verzi, co mám já na sobě, tmavě modrá a olemovaná bílou. Tady doporučuji brát vždy svou klasickou velikost nebo o velikost větší, právě proto, že tričko je dosti proštíhlené a můžete být překvapené, hlavně u světlých materiálů, že se třeba prorýsujou tady tyhle ty partie. Kdo je přesýpací hodina nebo třeba hruštička, to znamená s plnějšími boky, ale máte co ukazovat v oblasti pasu, tak si zvolte svou klasickou velikost. Takže já mám na sobě většinou M-ka paradoxně, já si beru tu 38, abych to neměla přes to bříško tak úplně natěsno a je mi v tom velmi fajn. Další počet značky Tobis, já vám to takto ukážu ze všech stran, my cvičně tomu říkáme jako chaloupky. Domečky barevné, svěží, snadno kombinovatelné a výborný střih pro ženy, které chtějí zakryt paži, ale nesnášejí v létě, v parném horkém letním dni vlastně tady tuto partii s průramkovanou a takovou jako natěsno. Takže v tomhle vám bude velice, velice příjemně a v podstatě má to ten ideální střih na krytí bříška. Je to světlé, ale zároveň nám to tu partii tady krásně zakryje i partii pod prsenky. Takže všechny ty věci, které vy nemáte rády, a tak tady právě se zakryjí a zůstává to ale stále tričko, které je svěží, které je zajímavé a hravé. A já vám už dopřiblížit zblízka nádherné tričko značky Tobis. Tmavě modrá, lemovaná jemnou bílou, vidíte takový ten polorukávek, takže kryjeme tuto partii, ale prodlužujeme si délku paže, takže opticky potom vypadá delší. Rukáv, nerukáv, moc jsme se o rukávech zatím nebavili, já se jenom v rychlosti zastavím, protože dneska na to úplně není prostor. Ale abyste si byli vědomi toho, že i rukávy mění charakter vlastně vaší postavy. Čím máte delší rukávek, tím právě vzniká více písmeno T. To znamená, ne vždycky je to ta nejlepší volba. Naopak třičtvrteční rukávy jsou velmi vhodné, protože vám trošičku opticky jakoby zúží partii předloktí. A to máme většinou všichni krásnou a štíhlou do dlouhé věku. Právě hodinky vám mohou pomoci připoutat pozornost k zápěstí. Takže to jsou věci, které můžete a nemusíte samozřejmě reflektovat. No a pak takové ty rukávy do té půlky té ruky, tady té paže, jsou takové ošemetné v tom, že ne každému sluší a třeba i ženám, které mají větší poprsí, mohou poprsí zdůrazňovat tím, že se zasekává ten materiál v této oblasti a třeba je kontrastní s kůží, tak může vlastně opticky tady tuto partii potom zvětšovat. Tak to jenom, ať víte, takové malé zastavení, co se týká rukávu. Tady tento rukáv naopak kryje tu partii tady, takže neukazujeme to, co třeba nechcete ukazovat, ale opticky paži krásně prodlouží, protože ji nechává plnou délku. Až bude horko, tak budete rádi, že vám horko prostě není, že tam žádný programek jako nic nedělá a všechno je tak fajn a ještě si opálíte ruku, takže to je velká výhoda. No a ten marina styl, jak vidíte, je vždy vkusný, je vždy elegantní a jestliže nejste žena, která se hodně zdobí, tak toto pro vás může být třeba správná volba. Já jsem před chvilkou měla bundičku značky Munari a tu tady uvidíte na videu ještě několikrát, protože ona je prostě úžasná a právě dodělá celkově look v tom marina vzhledu. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? A
jdeme rovnou k jarním kalhotám, protože jaro je tady. My už to cítíme, už opravdu jako jsme téměř před tím, že budeme třídit šatníky a říkat si, že potřebujeme nové kalhoty. Vy víte, že na www.lagabriela.cz najdete spoustu krásných kalhot, ale my neleníme a opravdu představujeme další novinky. Atelier Gardier a jejich nádherné technické kalhoty. A proč to říkám? Je to technomateriál, který připomíná takovou vysokogramážovou, velmi kvalitní plavkovinu. Takže v nich můžete dělat úplně cokoliv. Ony pustí do všech stran, ale zároveň drží tvar. A to mě na nich velmi baví. Navíc korálová, to je nádherná barva letošního roku, a nebo teda klasická tmavě modrá, kde můžete kombinovat třeba s takovýmto klasickým propínacím marina s vetříkem. Kdo si netroufá na bílé džiny, tak protočí a dá třeba světlý vršek do svetříku a dá tady tyto tmavě modré kalhoty. Pojďme dál, pojďme na kapry kalhoty. Kapry kalhoty, nenáviděné, milované, každopádně jsou skvělé v malinovém tónu. Parami značka z Holandska, určitě už jsme ji představovali, takže víte, o co se jedná. Tento střih je fascinující, protože sedí ženám, sedí skvěle. Co je dobré, na co teda já upozorním, tak u kapry kalhot je lepší mít trošku hubenější, nebo by, jak to mám říct, protáhlejší lítko. Ani ne tak hubenější, jak to lítko by mělo být protáhlejší, aby vám ten střih, který vlastně trošičku to nadlítko usekne, tak aby vám seděl. Jsou ženy, které nemohou nosit krátké kraťasy, protože třeba už se necítí, mají celulitý dům nebo nechcou ukazovat kolena, takže jim nepomohou ani kraťasy nad koleno. Tak tady je dobrá verze vlastně těch kaprikal hodná. A pro koho je malinová moc, tak já vám takhle podpultově řeknu, že nám přijedou ještě scent, to znamená béžové kalhoty v této délce, v tomto střihu, které se jmenují Grace. A pojďme na Kim, pojďme na značku Parami a jejich nádherné džiny Kim. Vy je možná si tak vzpomenete, že když jsme je tady prezentovali s vlastní Janičkou a s Míšou, tak měli takový šátek. Ano, když zadáte do vyhledávače u nás, na našich stránkách Kim, tak vám vyjedou právě dvoje. Jedny s tím šátkem a druhé tady tyhle ty off-whiteové. Proč říkám off-whiteové? Toto je bílá a toto je ta lomená, takže jakoby víc, jakoby se tam přikáply trošku béžové. Ještě se vrátím k tomu Kim, k tomu označení, to znamená, že je to totožný střih, jenom je v jiné barvě a v jiné úpravě, ale když vám seděly ty s tím zavazováním, tak vám budou sedět i tady tyto. A to vlastně chceme vytvořit, abyste věděli, že když si u nás i přes e-shop objednáte třeba kalhoty Amber nebo kalhoty Celine a pak je vidíte v jiné barvě a chcete je taky, tak většinou vám budou sedět stejné velikosti. Říkám většinou, protože někdy barvivá nebo změna látky může trošičku změnit velikost, ale to bývá velmi, velmi málo. Takže tady vidíme nádheru ve spodní partii, krajku, která je děrovaná, je to hodně zajímavé. Takže kdo se nebojí světlých kalhot ve spodních partích, tak můžete zrovna vybírat třeba tyto Kim. A pojďme na další video. Právě jste měli možnost vidět tu krásu oblečenou v pohybu a to je prostě úplně něco jiného, než si tady povídáme. Každopádně já vám chci ukázat vždy detaily a třeba možná úskalí a nebo pro koho co je vhodné. A začnu hned tričkem, které mám na sobě. Absolutně ideální kousek pro všechny ženy, které chtějí schovat partii pasu nebo pro ty postavy jablíčko či obdélník, takový ten plnější obdélník, kdy už třeba, když si vezmete džíny, tak vám tady vyletí
já to nazvu tak, jak nazýváte většinou vy v kabinkách, a to jsou jako ty bochánky, tak když vám to vylítává z těch kalhot, tak není nic snažšího, než si vlastně právě pořídit takové trošičku prodloužené tričko. Toto navíc ještě vlastně má vpředu takové řasení, takže netrčí a ani z boku tím pádem nebude dělat tu plachtu. Bude právě pěkně díky té gumičce, která je vespod, tak to zatíží vlastně ten materiál, tu hmotu, a ono tím pádem krásně sedne. Nádherné, nádherné zobrazení grafické. Tam všechny chceme asi být. No a já ještě půjdu takhle blíž, abyste viděli, že jsou tam takové průsvitné třpitky, které se tak jakoby na sluníčku potom mihotají. Skvělé je, že ta zadní partie je potom vlastně klasicky jakoby taková víc tričková. Je to všechno uvolněné, vzdušné, nemám pocit nějaké stísněnosti, takže si myslím, že na léto jako dělané. A ať už budete teda kombinovat s tmavšími spodními díly, anebo takhle, jak to mám já, tak si to určitě v tomhle tričku hodně užijete. Pojďme na další kousky, protože už to tady jako na mě volá, že to chce ukázat. No, co mám k tomu říct? To je jeden z nejmodernějších vzorů, který teď aktuálně letí. Určitě tam cítíte návrat trošičku nebo inspiraci z minulosti, z velkých květů, florálních dezénů, ale víc definovaných a víc jakoby obrýsovaných, takže žádná romantika. A to jsou právě ty květy, o kterých jsem hovořila, že nemusí být vždycky ta květinka romantická, že ta kytka může být taky jako výrazná, také taková jako dravější. A to jsou právě ty kousky. Tady nás určitě baví, že ta přední partie je právě halenková, ale zadní partie zůstává pružná, tričková. Takže řidičky, všichni, co píšou na počítači a musí třeba dávat ruce dopředu, tak zbystří. Samozřejmě detaily v podobě té přerušované linky, která vás opticky vytahuje do výšky, tím pádem i ve větší velikosti vypadá tahle halenka velmi hezky. No a takové jemné V, které není ostré, není hluboké. Už jistě si říkáte, co tam mám na té druhé straně. Tak na druhé straně mám paradoxně šaty. Takže ten materiál zůstal ten halenkový. A jsou to šaty, které jsou s kapsami na stranách, takže na bocích máte kapsy, lehce poloproštíhlané, takže nic nasuslého na těle, spíš tak jako plynou, a vidíme kimono rukávek, který je se záložkou, tak to jakoby jenom lehce kryje tu partii paže a dává důraz trošičku na ty ramena, tak jak teď je to aktuální a teď se to nosí. Vidíme barevnost nádhernou, já už vidím ty naše nazouváčky v té oranžové a fuchsiové v kombinaci s tady s tímto modelem, takže věřím, že i tyto šaty vás okouzlily, protože jsou dechberoucí. No a poslední kousek, který vám v tuto chvíli ukážu, je sukně. Takže opět milovnice sukní, které mají řasení v pase. Někdo, kdo je droboučky v pase, nebo naopak, kdo chce schovat boky, ale má krásný pás útlý a nevadí mu právě zdůraznit přechod mezi pasem a boky, tak i tato sukně je pro vás. Takže zase béžová, kapsy, takový trošičku safari look, safari styl. A ať už k tomu zvolíte některé striček nebo halenku, mikinu, svetřík, džísku, koženou bundu, to je opravdu pilíř a základ šatníku. A s tímto základem se s vámi rozloučím, milé ženy, protože už je čas prostě skončit. Je neúprostný a nemilosrdný. Já vám děkuji, že jste sledovali pořád Móda bez mola. Velmi si vážím všech vašich objednávek. Děkujeme za milé e-maily, děkujeme za telefonáty, děkujeme za to, že s námi komunikujete, za to, že jste, a hlavně za to, že se nebojíte napsat v hodnocení i něco navíc, nějakou větičku, že se vám líbí náš pořád. To nás těší u srdce, protože ke mně každé hodnocení dojde, přijde, já si čtu skutečně vše. Ne na všechno stíhám odpovídat, ale čtu si úplně vše, takže jakákoliv vaše zpráva se vždy dostane ke mně. No a kdo by nás chtěl podpořit, tak tady takové to kolečko, to je sledování toho pořadu, takže když na něj kliknete, tak sledujete Módu bez mola. A kdo nás nechce sledovat nebo už nás sleduje, tak tady je like, líbil se vám dnešní pořad, tak dejte palec nahoru, protože i to nám pomáhá, i to je pro nás taková zpětná vazba, že se vám líbíme.
Milé ženy, já vám přeji překrásný nadcházející víkend. Užijte si ho, užijte si radost z ženskosti. Jaro je rozkvetlé, pomalu nám to bude nakvetat a jenom nakvetat, takže už se připravte na tu krásu. A buď si pořiďte nádherné šaty, anebo něco funkčního do šatníku. Nezapomínejte na barvy a hlavně nezapomínejte na úsměv na tváři, protože ten vás zdobí úplně ze všeho nejvíc. Mějte se krásně, nashledanou.